když vás tady vidím v tomhle počtu, tak můžu říct díky, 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 protože kvůli pár politikům, kteří vás přeji navštívit, to jste nás mohli hodit do stejného pytle a nemuseli. Ale vy jste dobrovolně přišli, to se mi na tom moc líbí. A chtěl bych poděkovat všem organizátorům, že dělají tuto práci, různě jsou. A vážně, vážně vy víte, že jsou v republice politici, kteří na vás úplně nezapomněli. A my nechceme na vás zapomenout, proto tady jsme. Díky a hezký večer ještě.